U dalšího videa a dneska budeme natáčet Jelly Beans. Koupili jsme to z Globusu, takže jestli chcete, tak si to tam taky můžete koupit. 45 korun. Jo, my jsme koupili dvoje pro jistotu. A kdo prohraje? Tak ten musí vypít vajíčko. Vajíčko. Takže my jdeme... Kdo uhádne 20krát špatně? 10krát. Kdo uhádne 10krát špatně, ten, kdo bude mít 10krát špatnou příchuť, tak ten musí vypít vajíčko. Přesně tak. Trošku to rozmíchám. Takže Saša začíná jako první. Musíš trochu dolů. To je dobrý. Dobrá. Jo? Dobrá. Tak já si vem. Jahoda. Snad je možný. Jahoda. A musíme zavřít oči, jo? Nevím, co to je, ale je to dobrý. Takže nic. Šarnoch. Nesmíš si na to koukat. Ale já už jsem si to sebral, tak to nevrátím. Dobré. Dobrá. Takže máme... Tam jsou snad samý dobrý. Já nevím. Dobrá. Špatná. Zvratky. 1-0 pro mě. Takže. Nesmíš se koukat. Oranžát. Nevím. Chutná to jako pomeranč. A vás taky. A vás Ale trošku jako zkažený. Cítím jako Bude něco zkaženého. špatný. Fuj. Hruš. Víš? Coca-Cola. Mňam. Ty jsi vzal černou? Ale nesmíš se koukat. Jo, tak já jsem měl špatnou, takže 1-1. 2-1 pro tebe. Ne, já jsem měl jenom jednu špatnou. No já měl 2. Žluťák. Je to jako citron, ale ne tak. To je dobrý. To je dobrý. To je dobrý. To je dobrý. Žluťas. Myslím, takový hnědý to vypadá. Přížrádlo. Fuj.
Takže 3-1. Tak co, humus nebo nudý? Chutná tak ananas. A zkažený nebo? To je dobrý. Světle modrý. Nevím, co je to za příchuť, ale je vynikající. Takže pořád 3-1. Taková světle fialová. Zkažené vajíco. A musíme to spolknout, kamaráde, musíme to spolknout. Taková bílohnědá. Dida. To je dobrá. Takže 3-2 pro Sašu. Žluťas. Citron. Takže Helí. zeleňák. Počkejte. Omlouváme se vám, ale Hele, moje sestřička nám tu... skákula. Takže abyste si neříkali. Počkej, Takže. Já jsem měl, ne? Ne, já teď. Jo. Já mám zelenou. Brč. Tak to bych nechtěl. Hlína. To nechutná vůbec jako hlína. To je vážně dobré. Žluťas. Já myslím, že citron nebo ananas. Ananas. Víš, co jsme mámě dali? Máme. Víš, co jsme mámě jo. dali? Co? Banánový. Takže mám červeňáka. Jahůčka. Jo. Zeleňák. Tráva. Buď lemon, anebo limetka. Takže tráva nebo limetka. Tráva je hnusná. Ne, tráva ne. Tráva je jiná barva. To je Dobrý nebo špatný? lemon. Dobrý je to. Dobrý. Mám čerňáska. Já myslím, že koka. Tak to je hezlý. Hnusný. Takže 4-1. 4-2. Jo, 4-2. Hnidoosek. Vůbec ní. Čtyři, tři. Co to je? Psí žrádlo. Ne. Ne, to bylo... Spolkni. Hezky dolů. Fuj, to smrdí. Já to stopnu, protože to je hnus. Jack. Já jsem se šel na záchod pozvracet, protože to bylo tak hnusný, že se to nedalo ani vydržet. Takže 4-3. Jackuti. To bylo hnusný.
To byla fialová, ne? Oranžáda. Fialovou jsem měla. Orange. Oranžová. Dobrý. Takže orange. To je to, co jsem měla já. Adidas. To je ten hnusný. Nebo to může být dobrý. Fuj. Co tam může být a co ne? Hlína nebo příhodný. To jsou obě dvě špatný. Ne. Já nevím, co to je. Prostě to ochutím. Asi co ty. Určitě co ty. Takže přížrádlo. Dej spíš.